farmě Ráječek jsme letos začali s pěstováním jahod a jako takový cíl jsme si vytyčili, že nechceme používat chemickou ochranu. Abychom toho docílili, tak je pro nás velice důležité vědět, co se s rostlinami děje. My pravidelně kontrolujeme, jestli se nám tu neprojevuje nějaká choroba, nebo jestli se nám tu nevyskytují někteří škůdci, případně jak to jejich poškození postupuje, což je velice náročná práce. Proto se snažíme nespoléhat pouze na lidský faktor, ale velice by nám pomohla i automatizace, která by byla schopná velice přesně vyhodnotit, kde se daný problém vyskytuje, lokalizovat ho a poté ho také v čase sledovat. Společně s farmou Ráječek vyvíjíme robotický autonomní systém pro monitorování rostlin. V letošní sezóně testujeme i sklízecího robota, který řeší vysoké kapacitní nároky během sezóny. Umí sklízet až 25 kg jahod podle typu za hodinu, což je ekvivalent jednoho lidského pracovníka. V současné době je projekt Freibot ve fázi, kdy máme vyvinuty dva předprodukční typy robotů. Jeden je Scout pro monitorování rostlin, druhý je Harvester pro sklízení jahod. Protože moderní pěstování rostlin, jako jsou jahody a rajčata, je podobné moderní továrně, tak i principy, které se aplikují ve skleníku, jsou podobné těm, které se aplikují v továrnách. A právě proto jsme si vybrali Siemens jako technologického partnera dodávající špičkovou průmyslovou automatizaci, která nám zajistí servisní síť po celém světě, protože Freibot má ambice být celosvětovým projektem. Při tvorbě technologického řešení jsme navázali na předchozí technologickou spolupráci s firmou Freibot, kdy jsme vytvořili produkt, který svým účelem zapadá do našeho Siemens ekosystému. Součástí technologického řešení jsou také tyto technologie. Řídící systém S7-1500, který ovládá pohony a sbírá data z čidel, napájecí zdroje Sitop a také 5G router, který umožňuje přenos videí a vzdálenou komunikaci a také vzdálené ovládání a správu pomocí Cinema RC Connect. Dále také řešení obsahuje technologickou knihovnu Robot Library, která umožňuje programování robotů za pomocí TIA portálu a tím pádem usnadňuje celé technologické řešení, kdy je třeba využít jenom interpretéru na straně robota. Spolupráce se startupovou firmou Freibot je ukázkou využití technologického řešení a ekosystému Siemens, které jde použít nejen v klasickém průmyslu, ale i v zemědělství.